Dámy a pánové, já vás zdravím a vítám u dalšího fotografických zrání, které rozjede 27. v pondělí a skončí 3. v neděli. V téhle době můžete fotit a nahrávat své snímky. Zase apeluji na vás, abyste nevytahovali snímky z archivu, ale opravdu fotografovali respektive tentokrát i upravovali snímky. Je to téma, které bytostně nesnáším. Tady za mnou vidíte asi Jednu věc, kterou by to nesnáším, to jsou zátiší. Já nesnáším zátiší. A my nebudeme naštěstí fotit zátiší. To je ta dobrá zpráva. Ta horší zpráva je, že se budeme zabývat selektivní barvou. Tak, selektivní barva, proč ji máme, k čemu je to dobré? Selektivní barva za mě je to jeden z největších kýčů, který ve fotografii je. Ale díky tomu je to taky velice... Zajímavá technika, pokud je použita dobře. Je tam obrovský prostor na to vytvořit kýč a malinký úzký prostor na to ji použít nějakým zajímavým způsobem. Já jsem tady to téma začlenil uh, tak nějak nárazově, primárně proto, že ve středu v jednu hodinu na, tady na tom YouTube pak pak uh, bude uh, naše povídání s otcem o selektivní barvě a nějaké ukázání nějakých postupů. Já jenom řeknu, pro ty z vás, kteří nechtějí upravovat fotografie, nemáte Zoner Photo Studio, nemáte Lightroom, já jsem tady teďka výjimečně v ZPS, nejsem v Lightroomu, uh, ale pokud nemáte žádný program na úpravu snímku, tak to až tak moc nevadí, protože selektivní barva se dá vytvořit i v i v programech přímo ve fotoaparátu, v programech v telefonech a tak dál. My se tady podíváme na takové tři rychlé postupy, protože pak ve středu tam bude opravdu to hodinové povídání, které se zabývá jenom, jenom tím. Nicméně, co po vás tedy vlastně budu chtít? Budu po vás chtít něco v tady takového. To znamená snímek, na kterém je jedna barva, to znamená nechci něco takového, kde je těch barev víc, ne něco takového, kde je těch barev hromada, ne něco takového, budu chtít snímek, na kterém je jedna barva. Nemyslím nutně vyloženě jedna barva, ale řekněme jedna taková barevná paleta. A všechno ostatní bude černobílé. Pozor na jednu věc, ne všechno, kde tady tohle to aplikujete, je hezká fotka. Naučte se tady tenhle ten efekt aplikovat tak, aby to dávalo nějakým způsobem smysl. E, jenom když zagooglíte selective color nebo selektivní barva, tak vám vyskočí tak strašně velké množství odporných snímků, které nedávají absolutně smysl. Proč je tady ten pruh žlutě? E, tady tohle to není moc hezká fotka, a ještě je tam selektivní barva přidána. Toto je vyloženě odporná záležitost. E, toto je peklo. Jo? E, je O, to, o tom použít to nějakým zajímavým způsobem. To je to důležité, co budete muset vymyslet. Je to hodně kreativní téma a je důležité vymyslet nějakým způsobem to správné použití selektivní barvy. Mně se celkem líbí tady tyhle portréty, které jsme si ukazovali v tom živém vysílání, které mě dávají smysl. Toto je vyloženě stylová fotografie, je to nějaký fashion, kde tady toto použití dává smysl. E, tady toto mi třeba nějakým způsobem částečně, tady tenhle ten typ fotografií, které teďka nejsou moc vidět, ale toto mě dává smysl, tady toto použití. Jo, kdy vy ukazujete v podstatě, jak kdyby to bylo lidské, toto není třeba moc hezká fotka, ale to použití funguje pro mě. Co nefunguje, možná tak je tady pejsek, jo, tady Nevím, nevím, co se tam děje. Pardon, tak jste možná všichni ohluchli, protože jsem si drcel do mikrofonu, ale nejsem si prostě jistý, proč tady tahle uh, síť by měla být zelená. Jo? Musíte vymyslet něco, kde to použití bude fungovat. Uh, Doporučuju fakt to zkusit uh, zagooglit, podívat se na ty možnosti, podívat se na to co se objevuje Ale pozor na to, ať nevybíráte věci, které prostě fungovat uh, nebudou nějakým způsobem Třeba tady lékorky, tam si dovedu představit použití té selektivní barvy, že by mohlo být zajímavé jo? Toto je třeba odporná záležitost Každý to budeme mít trošku jinak, je to hodně individuální ale zkuste vymyslet něco, co bude fungovat. Toto za mě třeba taky nefunguje. Já, já obecně na tu selektivní barvu mám tu hranici hodně posunutou, toho, co ještě je a to, co uh, už není uh, za čárou, ale dovedu si představit, že tady třeba takovýhle snímek by mohl fungovat. Říkám, nebudu moc zabíhat do toho, zkuste něco vytvořit, nefotografujte mě v ideálním případě e, tramvaje, ale jinak, jinak je to na vás. Já to zkusím schválně ještě v češtině. E, selektivní barva, co nám vyhodí Google e, v takovém případě. E, jsou tady věci, které si myslím, že by mohly fungovat. Tady toto je taková klasika, kterou, která se nevěstám bude líbit. Fotografu toho skřípe zuby. Nicméně třeba tady tohlensto pro mě určitým způsobem funguje. Tady tak takovýhle typ snímku. Samozřejmě my neseženeme asi žluté taxíky, neříkám, že to je jednoduché téma. E, nicméně pojďme se podívat na tu praktickou část, protože e, upřímně... Tím, že je to složité téma, nejsme všichni v Londýně samozřejmě, aby jsme mohli fotit double deckery, jak tam jedou, e, tak e, je to spíš o tom technickém postupu. Protože já si myslím, že opravdu tím jdou vytvořit velice zajímavé snímky, zároveň je to nesmírně složité tím něco vytvořit. Tak já přemýšlím, jestli jsem někdy jako e, použil nějak velice úspěšně selektivní barvu, možná, že ne. Takže i pro mě to bude taková zkouška, něco zkusit vymyslet. E, nicméně, Dobrá zpráva je, jak jsem říkal, že to můžete udělat v telefonu, ve fotoaparátu i v počítači. V počítači je to nejjednodušší, tam máte k dispozici například v modulech vyvolat, v modulech develop, barevné korekce, kde vy můžeme nějakým způsobem pracovat třeba se sitostí, vybrat co vlastně, jaké barvy chceme, aby se desaturovaly nebo naopak zůstaly saturovány a díky tomu můžeme celkem jakž takž přesně, víte, že to není úplně ideální ta přesnost, ale můžeme jakž takž přesně vybrat vlastně tu e, konkrétní barvu, kterou chceme a pokud je tam ta barva víckrát a já tam tu barvu nechci, aby se mi opakovala, e, tak samozřejmě můžu e, můžu e, následně třeba desaturovat nějaké ty plochy, na kterých se ta barva vyskytuje znova. Jo? Takže toto můžu udělat v ZPS, můžu to udělat v Lightroom, můžu to udělat v podstatě ve všem. A dostanu něco, co je použitelné. Můžu samozřejmě pracovat s vrstvami můžu si vytvořit masku, kterou následně budu saturovat nebo desaturovat, takže mohu pracovat ve Photoshopu, to bude líp než v ZPS, ale bude to ve všem. Bude to v čemkoliv, kde můžu pracovat s vrstvami, tak mě půjde vytvořit si nějakou masku, například na základě práce s kanály a tak dále. Zase zabýváme se, v tím tom, zabýváme se tím v tom hodinovém videu, které bude online ve středu v jednu hodinu. Tak. Co je celkem zajímavé, že to můžete udělat přímo ve fotoaparátu. Za prvé poprvé určitě ve spoustě aplikacích bude funkce selektivní barva, ale například tohle to jsou screeny z Nikonu, kde v nabídce úpravy to znamená tady v meníčku retušování, najdete položku selektivní barva, vy si pak můžete vybrat vlastně barvu, kterou chcete, tady proskáču, barvu, kterou chcete zůstat, vlastně která chcete, aby zůstala, to znamená tady v tomto případě třeba to červené rajčátko, dostanete nějaký výsledek. Ten výsledek zase nebude ideální, je to nějaká automatika bez možnosti přímých zásahů, ale možná, že to bude stačit na některé typy, typy scén úplně v pohodě. Takže těch způsobů, jak se k tomu efektu dostat, je hromada a jenom na vás, jestli budete chtít zkoušet ten z telefonu, ten z mobilního telefonu, pardon, z fotoaparátu, ten z mobilního telefonu, nebo z nějakého počítače z nějakého programu na úpravu fotografií v počítači. Určitě to půjde v Nik Collectionu perfektně, určitě to půjde v Lightroomu nebo v produktech Adobe, e, Photoshop, Lightroom, určitě to půjde v ZPS a určitě to půjde ve všem ostatním, ve Capture v, v, v Vanu, to půjde 100% a tak dále. Všude se s tím dokážeme nějak poprat. To nejdůležitější nebude ta technická úprava, ale vymyslet něco, kde ta selektivní barva dává smysl. A vymyslet něco, kde ta selektivní barva dává smysl, je obrovský problém. Nicméně, to je ta těžká varianta, řekněme. Ta lehká varianta vyzkoušejte si tu techniku. Jo, to jsou ty snímky, které prostě si to vyzkoušejte, že to funguje. Vyfojte nějakou papriku, jako je tady na fotografii, a. Vyberte si tam, že rajče bude červené, paprika bude černobílá. Nemám s tím problém. Ti, kteří chcou těžší variantu, vymyslete něco, kde selektivní barva, kde to použití dává smysl a bude pro vás. Mně se nesnažte tady teďka jako nějak jako v ohromit, protože u selektivní barvy to bude problém mě ohromit. Tady tím já si ubližuju vyloženě tím tématem. Ale zkuste vymyslet něco, kde pro vás to bude funkční. Fotografové svateb, zamyslete se, které fotografie se selektivní barvou by se mohly líbit nevěstám, protože nevěsty to mají rády. Zamyslete se, kde do toho, co vy fotografujete, by mohla selektivní barva fungovat. Nejtěžší to budou mít asi krajináři, ale věřím, že i tam to nějakým způsobem půjde začlenit. Ať se vám daří, je to složité téma, doporučuji všem strávit 30 minut na Googleu nebo na seznamu, nebo na čem, čemkoliv, co používáte, a nechat se inspirovat. Podívejte se na to, co lidé tak fotografovali, podívejte se na to, jak se to dá upravit ve středu v tom našem povídání hodinovém a já vám přeji hodně štěstí, ať se vám daří a... Bůh buď s námi se všemi, protože toto bude, toto bude utrpení. Mějte se krásně.